Ну что там следующий вопрос? Thank you.
dnešní a zvykám si na to jídlo a tak, ale... Jdeme, hop, ještě dvě, a jedničku, jedna, super, je vidět, že už jsi odpačil trošku. Komfortní to takhle, komfortní to nebude ani na začátku, ani na konci. Co chcete? Mám řešit? Většinou první pocit na jeho oba. Jo, jo, to děláš dobře. V pohodě? Jo, jo. Takže jsem chcupy, jo, docela. Je tam, jako to, to mi ten nevadí. Jo. Sedeme pět, pojď, hop, jedna, jdeme, hop, tři, čtyři, a jednička, pojď do ní, pojď. To vidíte, tak do tý desítky do pohodě, jo, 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 na pak. Thank you.
8 po 4. No, po, po. Ajnička. Mám to spíš, tady u těch 10 jarů, dokonce, že jsme zatavovali za, než lidi jim pošli dopředu, teda ne, jako nevím, že jako takhle zkrátka. Bejš. Lepší ty ruce, jo? Ne, když neseš volet na zlovku. Jo, jenom tak, lehce na potoč, tak na ruce na volet a udělej širší záda. Širší záda, až pása, pojď. Jo, na nejde se do hrníku a na hrníku pořádně vydal. Tak, jdeme už prvnohrát. Hele, tady pojď lehonce do špiče, úplně propni nohy, narvi ty nohy, dej si úplně k sobě. Jo, narvi úplně propni a zatni zadek, ať už na to nemusíš myslet. A tak už to zůstane. Jo, budeš lehce vepředu a dej si do hlavy, že mi chceš ukázat tohle křídlo. Jo, nestač se zvedat, jenom se otoč, a chceš zase široké. Jo, ta hlava jde dopředu, lehce, lehce na hlavu. A ještě se otoč, ještě mi je lepší spodní břicho. A tohle by šlo, jo, jenom si hlídej si to břicho, ať si velký v hrudníku. Tak, ruku jít dozadu na ruce a potom narvat to ještě do těžší. Super, pojď se zadu základní postoj. Tak a tady by bylo fajn zase podsadit tu má, jo, vystrčit tu prdel. A dostanit za lepší ty ruce. Hodně, tak ještě to tu zlobavka, ještě to dostanit. Ještě to, tak, to jsou jednou takový zadu. Super, lepší zadek trošičku. A udělal bych uší nohy taky, jo, ať nestojíš tak na široku. Znovu, postav si to hrudník nahoru. Tak, lehce to posunout do hrudníku. Tak, a jo, super. Pojď na druhou stranu, že to a znovu, profní nohy úplně, zatím prdel, velký hrudník a ukaž mi tohle přímo do zrcadla. Ještě se otoč, ještě. Ještě. Tady nemáš tu dotaci, tak dobře. No, spodní křiklo. No. A tam ta druhá strana je lepší. Tady mám ho to dohání široko. Snaž se udělat jako tu rotaci v pase, ty si to honíš trošičku to ruku. Pojď, zkus víc vedat to. Nadechni se do hrudníku, velký hrudník, základní postoj. A pojď, a nacpět. Ještě se otoč. Lepší spodní křiklo. A brada lepší. Tohle to chce zlepšit, tohle strana. Jo, tam se šíří. Až to potom uvidíš, jak by to je natočený, jak to máš. Tak, ukončím trošku panu bojité vince. Jo, tady uvidíme, jestli budeš pozovat prostě s nohou takhle, což jako do těch klasik fyzik by bylo asi hezčí, anebo jestli je nechá až vylezou, když se rozhodneme, ale uděláme to v boji.
nejvíc jsou ty dva vany. A tak ono jsou taky té vany, nebo my jsme trénovali? No. Vlastně. No. Pojď, velký nádech. A ty co přerutíš? Dobře ruce. Hezký. No, akorát lepší ta stojná váha. No, tohle klidně může být, tak pěkný, to ti bude slušet. OK, super. Tam si myslím, že to není problém. Tam čím víc to bude vylejzat, tím to bude hezčí. A velký nádech, nádejte se, tak. Velký hrudník, lehonce se předklon, lehonkej předklon, ale všichni kejte. OK, dejtej, dejtej, dejtej. Super, tohle taky není špatný. Druhý boku. Hele, tady nám bude o to, rozmáznout si tu jednu nohu po druhou, jo? Ať si natlačíš tam ten hamstring. Budeš lejkem, teda tou jednou nohou zhruba do půlky té druhé, úplně nahoru na lejko. Zase nadechneš se hodně do hrudníku a otočíš to tam. Tu rotaci chceme. Možná ty zůstaň veš, jak se člověk tohle pěkný. Když zůstaneš hodně nahoře na té noze, a jenom uděláš pak jako takovou tu klasickou... Je všechno ten hamstring, jak jsem mluvil, že prostě víc vylazí, když se předkonec napadneš tak. Stopro, jo, uděláme to oboje, ale myslím si, že tobě by ta póza celkově mohla slušet, že budeš takový gigant, vidíš, když zůstaneš nahoře. OK. Ale udělej oboje. Pojď, a velký nádech, a tuhle ruku si rozmázní od toto tělo, a nebo to trošku níž, a tahle ruka jenom nám tam nacpe ten hrubu, ještě se otoč. Tak, nám je to. Tak vidí, že bude chcete. No, takže se tam vytočit vlastně pasu B, ať máš lejko a pak zadek. Vždycky v odporu, lejko, jak se zadek, ať to tam máš a už na to nemusíš myslet. Pojď malou, to možná kousíček tou novou víc ze strany. Tak, patu. A to, jak děláš i ten biceps, tak to je pěkný, to bude taky, když to uděláš vákuem a budeš pak mít rozbitý ty nohy vůbec. Všechno vypadá, že tam nekutuje do tří, jo. Pojď ještě biceps, ten tam sice není, ale pojď ho udělat. Zase tak. To by mělo být tak, že takhle ruka chytá tu druhou, tak má šanci si ji rozmát to tělo. Jo, spousta lidí se chytá takhle a pak tam se čusové. A je právě volený radec. No, tak. Mám tohle upozumíce. To je super, tak jako vidíš, to je skvělý. No, to je moc pěkný. No, tak víc, že pouze kdy vypadá pohodě. Hele, určitě ze zádu. A ono to všechno vypadá pohodě. No, tak vole, nemodlej se, že to, až to bude vyřízené. Tak, to je ono, na to na